budova pálená, kterou cvičíme teďka, to je naše odchovná letošní a hrozí. Je to takový ty kamery, oni z toho prostě trošku... A jde k tomu je střáboj tam, na tom místě. No tam, tam je ukrahuj, tam je střáb a tam v lese, že jsou lesní ptáci, tak tam děláme, to jsme dělali tady. Ale když se nezdají, to jsou bojovníci. Co? Rychlí. Nebude vám na provázku. Takhle cvaká. Mrtvý pes. Zvlášť, jak se to rozdívá, tam může být jak pustí, tak kalou. Když spíš to bývá kalou. Vlastníku vidět, že pojistíme a můžeš si kodit. Blíž nejdu. Ale nám tam svoje číslo ústavu. Tak jo. Se bude plácet rychle. Už tě nechám.